Vendula Žovincová podlehla v prvním kole kvalifikace na Empire Slovak Open 2017 Němce Antonie Otter po setech 2-6, 3-6. Vendulo, tak jaký to byl dneska zápas? Dneska tak pro mě docela těžký, protože jsem měla těžkou soupeřku. Lotner dneska hrála fakt solidně, docela jí to tam padalo, ale ani já jsem nehrála špatně. Co si myslíte, že byl rozhodující faktor mezi vámi dvěma? Já si myslím, že to byl asi return, protože se mi zdálo teda, že strašně dobře returnovala, prostě četla moje servisy. Přišlo mi kolikrát, že když jsem dala, čím lepší servis jsem dala, tím líp zreturnovala, a u mě to tak nebylo. Já jsem s jejím servisem měla trošku problémy, hlavně když nám potom vyměnili míče druhý set, tak jsem docela dost kazila returny. V prvním setu vás soupeřka vlastně dvakrát breakla, přes oba dva gamy to bylo, ale přes zhodu, tak to poměrně byly vyrovnané gamy. Byly, myslím si, že by to samozřejmě by to bylo úplně jinak, kdybych ty gamy vyhrála, ale musím říct, že jsem nezahrála jako nic špatně, žádná nevinucená chyba, prostě ona si to dobře připravila a potom a útočila, to byla její hra. Takže vy jste se svým výkonem v podstatě spokojena, soupeřka je trochu někde jinde na rankingu, tak... Tak spokojená se svým výkonem nejsem, tak furt jsem prohrála ve dvou setech, mrzí mě pár výměn, pár míčů, ale zase, jako, jak říkám, no, ona prostě hrála dobře, v některých věcech byla lepší, tak se svým výkonem asi jsem spokojená. V zápase jste si nevytvořila ani jeden breakball, i když tam bylo pár zhod, tak pamatujete si nějaký moment třeba, kdy ten breakball mohl přijít? To si vůbec nevybavuju. Já jsem opravdu na tom jejím servisu měla problémy, protože byla hodně v tlaku, takže vůbec nevím. A čím si myslíte, že vás soupeřka hlavně přehrála dneska? Mně se ani teda popravdě nezdálo, že by mě nějak přehrávala. My, když jsme se dostali do výměny, tak jsem si kolikrát i připadala lepší. Měla jsem tam i kraťasy, pár kraťasů se mi povedlo, na síť jsem se dostala, když ona se dostala na síť, tak já jsem ji vždycky prohodila. Tam spíš šlo o ty první dva míče, prostě v těch byla jistější. Vendulo, vy jste vlastně absolvovala 4 turnaje v Řecku, tam jste uhrála 2 body, tak jak vzpomínáte na ty turnaje? No, tak nespomínám na ně ráda. Byl tam zajímavý povrch, byl tam vlastně koberec a na tom ten byl posypaný antukou, tak to nebylo to nic příjemného, nikdy jsem na tom nehrála. Nicméně prostě hrála jsem tam měsíc, takže jsem ten prostor zvyknout se na ten povrch měla. No a zápasy prostě nevycházely, no, nedařilo se mi. Nevím, co k tomu víc říct, no, prostě už je to za mnou. V tom předposledním turnaji jste vypadla ve druhém kole s krajenkou Karolínou Novotnou. Tam ten v první set byl tiebreak, tak to byl asi hodně vyrovnaný zápas. Byl to dost vyrovnaný zápas, bylo to podle mě hodně o hlavě, ale jako Kája hrála výborně ten turnaj, to zase jí nechci nějak křivdit, ale já jsem nehrála moc dobře, takže na ten zápas nespomínám dobře, ráda. Pak přišly 2 turnaje v Maďarsku, první 15, druhá 25, tak co tyhle 2 turnaje? Tak vrátila jsem se z Řecka, měsíc jsem trénovala, nebylo tam úplně co jezdit, takže turnaj po měsíci. Tak hrála jsem s Rumunkou Mihajlou, první set jsem vyhrála 6-0, probíhalo to celkem dobře a pak se to prostě otočilo, tak je to tenis, soupeřka se zvedla. A ten druhý turnaj v Dunakeši, bylo pro mě těžký hrát takhle po nějakých 5 turnajích, kde se úplně nezadařilo, ale měla jsem tam nějaké své osobní věci a v prvním zápase jsem to přebojovala, druhý jsem hrála poměrně dobře a nezadařilo se v důležitých chvílích, tak no. V tom druhém zápase, jak už jste zmiňovala, tak tam jste první set vyhrála 6-4, pak soupeřka ale 20 získala na svou stranu, tak to asi taky poměrně velká škoda. Je to škoda, hlavně když jsem vlastně ve dvou zápasech vedla, vyhrála první set a potom ten průběh v tom druhém setu byl víceméně pro mě a vždycky se to přelomilo, ale zase jako je to tenis, no. Prostě soupeřka měla své kvality, hrála dobře, já jsem zase hrála dobře ten první set, škoda třetího setu. Jaké máte nyní plány? Nyní, teď tam bude turnaj v Gradu, 25, tam bych chtěla, pokud se dostanu. A potom nás čekají turnaje v Česku, Splavy a Přerov. A nějaký takový celosezónní váš cíl, dala jste si nebo to necháváte plynout? Dala jsem si, ale zase, jak říkám, si ho nechám pro sebe. Vendulo, děkuju moc za rozhovor a ať se vám daří ve zbytku sezóny. Děkuju, nashledanou.